Tady jsou všude ploty, je to zavřený. Začínáme třeba na 30 eurech za osobu. A tak se projela skrz tu halu po kolenou. A všichni, dneska letíme do Barcelony a já vás vezmu s sebou. Letíme na 4 dny, nebo jakoby 3, nebo vlastně 4. Dneska je pondělí, dneska letíme a vracíme se ve čtvrtek, letíme teďka brzo ráno a vracíme se na večer, takže tam vlastně jsme necelý 4 dny. Zbalena už mám klasicky ve svém cestovním batůžku, který vozím prostě všude. Měla bych si vyčistit telefon, ale je 5:15 a my vyjíždíme. Mě točíš? Bez ostřené. Jako mis. Jak se dělala takhle pěkně? Musíš to flákat, protože chceš ten pís. Vlog ze záchodu. Tady to položím. Maluješ se? A já vám říkám, venku je taková zima, já jsem to docela podcenila a vzala jsem si jenom košily a overall. Jsem tady asi třeba 3 minuty stála prostě s těma rukama v tom foukači, abych se jako prohřála, takže najít nějaký kafe. Protože máme relativně velkou časovou rezervu. Mám, děláš mi reklamu? Jdeš prstem. Co? Jsi dobře natažená a nebudu tam mít obličej? Máš. Ne, tak jsem si usmíval. Mám se usmívat takhle nebo takhle? Natáčím, já to nechutím. Ty vole. Jaký byl sprint, bych chtěl. Úžasný, taky kardio po ránu. Thank you so much and enjoy this flight with us. Naše cesta sem byla velmi zajímavá. My jsme přijeli na letiště třeba s 3hodinovou rezervou, fakt jako hodně času, takže jsme si řekli, že si půjdeme ještě koupit kafe a prostě posedíme. A nějak jsme se tam zakecali. Pak jsme si uvědomili, že máme jít třeba 20 minut přimeřit tím, než se zavíral gate. Takže jsme pak byli taky jakož hodně nervózní. Poprosili jsme nějaký lidi, že za 8 minut se nám zavírá gate a bylo to fakt 8 minut, co se nám zavíral gate. Takže jsme se rychle odbavili. Do toho ona tam měla nějaký šampon, který byl jako tam zbytek, ale bylo ve větším balení, takže ji ho prostě vyhodili, ale čekala na ten košík s těma věcma. Tam byl nějaký pán a vykycala se s tou paní, co tam řešila. Jako děláte si srandu, líčíte to jako pohodku. My hnali přes celý letiště. Tam jsme se ještě ani nedostali. Jako šli jsme velmi rychle z terminálu 2 na terminál 1. Vrátně. Pak v Housence, tak z jedničky na dvojku. V té Housence jsme chytli nervy. Takže jsme tam někoho prosili, aby nás pustili. Ještě, že nás pustili. Pak jsme museli předběhnout i ve frontě na ty misky, nebo co to tam je, ty bedínky. Tam já jsem nepředběhla. Tebe hodili bokem další nerva, takže se mi prosili, aby nás odbavili co nejdřív. No jenomže pak už prostě jsem říkala, vem si ten batoh. Běž, já to prostě tady vyřeším. Já jsem běžela napřed k tomu našemu gateu, aby prostě tam počkali nebo něco. Ale tam naštěstí teda ještě se jako check-inovali ty lidi. Teda jedny z posledních, ale furt tam pár lidí stálo. A ona vlastně hodila minutu lachtana. Chci říct, jak jsem slidla po letišti po koleno. To jsi měla vidět. Mě fakt mrzí, že jsem to neviděla. Ona je odrazila se rovnou do běhu. Já bych to jako vysvětlila. Já jsem tohle řekl, to bylo jak naprosit. Ani mi zabavili ten batou, že takhle jsme běželi a já mám volný kalhoty, takže jsem chytla nohou z ty kalhoty. A tak jsem se projela skrz tu halu po kolenou. Vím, to jsem se teda stihla zvednout a jako běžela jsem dál, ale stihli jsme to. Měli jsme jeden z nejzdálenějších gateů. Když to nejméně potřebuješ, tak ten gate je na úplně druhé straně letiště. Ale můžeme být ještě dál, kdyby jsem měla... Ne, jako, ale už tam byly třeba jenom 2 nebo 4, který mohli být ještě dál. Jestli se někdo vyznáte na druhém terminálu pražského letiště, tak jsme měli gate C18, což je prostě úplně v hajzlu. Úplně v prdeli prostě. Normálně jsem dělala, bože, ať to stihnem. Protože já jsem prostě
prostě běžela tou chodbou, pak tam, že ho zatočíš doleva a jedeš po těch schodech dolů, ale pak musíš ještě po jedněch schodech dolů. Já jsem asi druhý schodek si katila, to je na těch jo, já už jsem pevně měla, říkám, jo, už jsem dole, už jenom poběžím a pak bude se tam ta odbočka doleva. Skoro celou dobu byly takový jako malinký turbulence, nějak to sama neházelo, ale prostě musel být připásaný a trošku se tak klepalo. A ty lidi se pořád zvedali a chodili na záchod a ty letušky se vždycky museli zvednout a jít jim říct, že prostě vraťte se na svoje sedadla. Z té mý části se tam zvedlo prostě třeba 8 lidí v průběhu 20 minut. Navzájem na sebe museli vidět, protože fakt byly jako z kousíčku toho letadla. Dobře, ale když už nemůžeš čurat. Jako když... Ale tak víš co, když ty vidíš, že jako před tebou chlapa posadila letuška, že máš být připoutaný a máš tam ten znak, který ti svítí, že máš být připoutaný a ty se 2 minuty na to zvedneš, a myslíš si, že dopadneš jinak? My se jdeme podívat na místní takový tržiště, jmenuje se to La Boquiera, je to asi nejznámější tržiště v Barceloně a je tam všechno od různého ovoce, přes různý jako snacks a tak, až po ryby, mořské plody. Ale podle mě jsme měli být jako u toho, že to je toto. Je to jako moc klidno, podle mě. My jsme se na večer vydali ještě k Sagrada Familia, což je rozhodně nejznámější stavba z celé Barcelony a nejspíš celého Španělska. Je to chrám, který navrhl španělský architekt Antonio Gaudí a začal se budovat v roce 1882. A stále není dostavěný, takže jestli něco vystihuje španělskou pracovní morálku, tak je to podle mě tohle. Mají dobrou sangriu. Teďka jsme si objednali vstup do Sagrada Familia. Volný byl už akorát ve středu, nejdřívejší termín od 6:30, myslím. Stojí to 850 korun na člověka. Já nevím, co jsem čekala, ale tady to jsem nečekala. A jak ti chutná paella? Ne, paella. Dobře. No, je to takový risotto. Je v tom trošku mořských plodů, nějaký krevetky, sepijový kroužky. Můžeš mi taky nalejt, že jsi slila. Já myslela, že chceš, aby jsme si ťukli. To ti kašlu. Čin, čin. Půjdem si dát něco s fazolema. Vikča chce churros a my chceme s mamčou ještě empanáda, protože teď sedíme v nějaký restauraci. A nejsem ještě úplně plná. My jsme došli k Mercatu, abychom zjistili, že tady jsou všude prostě nějaký ploty a je to zavřený, předělává se to. Nikde o tom nebyla ani zmínka. Jakože po druhý dneska, já nechci pravdět, že tady pořád stěžuju, že jako všechno je zavřený, ale ono je fakt všechno zavřený a já nevím proč. Kousek je ještě Lidl, takže jdeme zkusit ten a přísahám, že jestli i ten bude zavřený. Navigace? Ano, tak naběhnu do Dunkin Donuts a k snídaní jim donaty. Jsou tam lidi, vypadá to docela nadějně. Ukaž se na flašce, Vicky. Můj debil. Můžete poznat, že už jsme fakt unavený, protože nám to přijde hrozně vtipný. Ach jo. Dobré ráno. Viktorie, buď slušná, pozdrav. Je 10:45. My jsme docela dlouho jako spali a... Ale my se včera hodně brzo za prvý jsme dost brzo stávali a za druhý jsme dost dlouho chodili a byli jsme fakt unavený. Byla jsem tak unavená, že jsem ani nedostříhala večer video, protože jsem vytuhla. Ale teďka jdeme se podívat na nějaký Gaudího stavby, které tady po městě jsou. A pak jdeme na pláž, protože jsme si řekli, že bychom si mohli prostě jeden den okoupat a dát si takové jako... Prostě máme chuť na to jít do moře, já nevím, prostě tady vysvětluju. Mámo, tady někde ze země vzali ten hřeben. Chci říct něco do vlogu. Budeme spát? Ty spala třeba 12 hodin. To není pravda. 11. 10. Jdeme na kafe. Ten market byl tam. Takže jsme se jdeme na market, jestli ho konečně otevřeli. A když ne, tak jdeme na kafe. Vydala bych to nějak systematicky. My si koupili tadyhle nějaký fresh. Já mám kiwi a Vicky má... Já mám jahoda, ananas, pomeranč. Mega dobrý. Je to fakt dobrý. Oi.
empanáda, ale co mám já, fakt nevím. Měly by v tom být houby, olivy a sýr. Je to fakt dobrý. Na co čekáme? Na churros. Thank you. By car, please. Máme churros. Co to na to máte? Čokoládu a Oreo. Dobrý. Podle mě umřu na cukrovku, ale stálo to za to. Tady už stojíme před Casa Batlló, což je dům, který v roce 1904 Antonio Gaudí vytvořil na zakázku tehdejšího bohatého továrníka. Tady ten dům se přezdívá Dům kostí nebo Dům draka kvůli jeho balkónům, který některým připomínají právě kosti a jiným zase zuby nějaký příšery nebo draka. Oh my god! My jsme teďka dojeli na pláž a... Jak je to čistý. To je asi jediné místo v Barceloně, který je fakt čistý. Matěj, já pítr, ale to neuprostí. Jste měli slyšet, ona mi to dávala do ruky a že toč to. A kdybych se rozmazla, jak se netlám, to není rozklopaný. Měla s sebou plácnout, tak hezky stabilně jsem stála. Zajka byly 2 hodiny přibližně na pláži, trošku jsme se jako vykoupali, chvíli jsme tak napůl spali. A docela nás to jako osmahlo na to, že už to není tak, když by vás to jako pálilo, tak myslím, že jsme se trošku přivopálili, což je jako fajn, nebo mě to vždycky baví takhle na konci léta. Koupili jsme tady obrovský churro a chtěli jsme natočit, jak to ochutnáváme, ale Vikča už to užrala. Mama taky. Mama první. Počkej, takhle otoč, to je lepší. Koupili jste si obrovský churro, jo. Ochutnej to. Ty vole. Můžeš to jíst jako normální churro. Vikča jaký ještě. To je brutálně dobrý. Ale je to... Ty jsi to sežrala celou tu tůl. Jako je to asi jedna z nejlepších věcí, co jsem za poslední dobu jedla. Tak proto jenom jíme prostě. My prostě každý den vycházíme pozdějc a pozdějc. Dneska to budete někdo jiný, mě už to nevejde. Protože my máme takovouhle klíčenku u dveří. Podezřívám, že to není cold brew, ale že dělali americano a zaledovali mi ho 6 desetinů. To bude mít tak 5 brat, když z tohoto uhlu. Aby dělák načelo. Co? Aby dělák načelo. Jsme teďka před muzeem katalánského umění. A je tady nádherný výhled na celé město. Hele, máma. Máma běží. Líbí. Strašně, já strašně miluji fotbal. Je to tak, kouká na to pořád. Jste oficiálně prostě umřela horkem. Odpočívám. Ne, je mrtvá. Kanál přebírám já. Mámo. Jedna zdechla, druhá je nasraná. Sagrady. Už jsme vevnitř v tom areálu a nejenom, že jsem si zapomněla baterku do foťáku, musela jsem se vrátit metrem. Dostali jsme audio guide, vlastně jako aplikaci, kterou si musíte stáhnout a nemáte k tomu prostě nic, ani sluchátka. Takže nejenom, že tady prostě chodí lidi, kteří to mají normálně nahlas, každý v jiném jazyce, ale prostě máme každá si čuje jedno sluchátko. Protože jsem jediná, kdo má sluchátka. Protože jsem myslela, že to něco dostaneme, protože nikdy nebylo napsané, že bychom to neměli dostat. A jdeme dovnitř. My jsme pak šli dovnitř do chrámu, ale upřímně, minimálně za mě, pokud teda nejste věřící, nebo nestudujete architekturu, nebo nemáte nějaký extra crush na Gaudího, tak to za těch 30 nebo 35 euro úplně nestojí. Jiný památky za podobnou cenu jsem si užila třeba já osobně víc, ale to čistě můj názor. Dobré ráno, my máme poslední den a protože máme kousíček od ubytování Dunkin' Donuts a já prostě jsem závislá na sladkém a pokaždý, když je někde Dunkin' Donuts, tak tam musím jít, takže jsem se tam dneska vypravila pro donaty na snídani, takže vám ukážu, co mám, protože jsem netroškařila a vzala jsem rovnou box 6. Vypadá to takhle, je to úplně nádherný, máme tadyhle takovou tu modrou Cookie Monster,
Máme tady ten růžovej, to je ten se sušenkou, black and white se jmenoval, lotuskovej a oreovej. A dala jsem k tomu tadyhle i kafíčka. Já mám iced americano a slečna sestra má iced latte. My se tady balíme a asi za necelou hoďku máme checkout a já jsem scrollovala TikTok, protože prostě už zbaleno mám víceméně. A našla jsem kapibaří kavárnu v Tokiu. Já potřebuju letět do Tokia, nebo jako je to blbost, že jo. Ale tohle někdy v životě potřebuju vidět. Já si potřebuju takhle vypíjet kafíčko a přitom hladit kapibary. Počkejte, helejte, kde? Helejte, koukejte, jak ho já na gauči, počkejte. A ona tam bude baštit mrkev. Koukejte. Jak na ně, jo, ježiši, ano. Jak na něm stojí, nebo na ní, nebo kdo to je, oh můj bože. Potřebuju kapibaří kavárnu. Jak se balí, Vicky? Vejde si tam hezky, batušku, jo? Jo. A Vicky třeba 5 minut zpátky, tak 3 mendl v regionu, že se tam nevejde. Mámo, co ty a balení? No, já se tam nevejdu. Koupíte mi cíka. Ne, nehoď si zíkočky, může mít něco, co přeneseš. No, má obojek. A... My jsme teďka v Park Giel, což teda měl být Gaudího projekt. Měl to být 61 baráku pro bohatý lidi, kteří by tady žili. Takový vlastní malý komunitě. To jsem si teďka přečetla na cedule dole, nejsem tak chytrá. Většina toho se platí a vzhledem k tomu, že prostě tady jsou všechny ty vstupy jako brutálně drahý. Jakože začínáme třeba na 30 eurech za osobu a studentský slevy moc nefungují. Jakože studentská sleva jsou 2 eura třeba. Útoční holuky? Ne, mluví. Až je tomu vzadu. Ty král. Reálně tohle je moje noční můra. A tady podle mě není poznat, jak moc to je z kopce. A ne, jestli vám pokážu tenhle, tak to bude líp poznat. Ale tenhle prostě nemá šanci. Ten přední vůbec. Nazdar. Koukejte, jak do kopce to je. A ty auta. Jakože ani prd. Už jedeme na letiště. Zaostří Vikču. Kde seš? Ty hade. I spend too much time living in fantasies. I'm tired of living in these dreams. But it's breaking my sanity. And it'll blow me into smithereens.